Čau lidi, čau rybáři, Petru zdar. Já jsem dorazil na Rusek. Dneska tady máme sraz s Tomášem. Měli jste zájem o feeder, takže dneska tady vyzkoušíme feeder a budeme pokračovat dál v seriálu o feederu. Dorazil jsem na Rusek, na místo, na který jezdím často. A pokračuje tady klestění rákosí. Jinak flek jsem si uklidil. Jak můžete vidět, tak v podstatě to je to jediné, co mám s sebou. A to je podložka, dva pruty, takový kobereček na sezení a podběrák, malá krabička v batušku s bižuterií, vidličky, hrazdy, dva pytlíky bojlí a dneska chci vyzkoušet, jak se chytá na špendlíky, takže určitě dám na jeden prut špendlíky. Některý dozrávají, některý jsou ještě zelený, ale některý dozrávají, tak já půjdu k těm dozrávajícím keřům. Mám tady jeden keř, který jde přímo nad vodu a padají do vody ty špendlíky, takže tam to zkusím hodit. Jinak se to spíš ty špendlíky přezrálí. A dneska teda mrkneme na ten feeder. A mám tady, přátelé, jednu novinku, jednu věc, kterou si dovolím ukázat. Hrozně jsem se čílil nad podběrákem od delfínu, který se mě neustále rozbíjel a lámal a vylamoval a pořád byly nějaký problémy. A protože jsem takový badatel trochu, tak jsem si objednal podběrák od firmy Kastl, nebo je to v podstatě, je to pan Pavel Kastl Plzeň. Je to český výrobce, český soustružník, nebo soustružník kovo, dělá kovo. A já jsem prostě chtěl hrubej, kovovej podběrák, který mě prostě vydrží tvrdý zacházení a který mě vydrží dlouhou dobu, což si myslím, že když pominu Sonu, která už snad za komunistů vyráběla, tak je tady Kastl a pan Kastl mi poslal podběrák, je to typ 600. Ta cena je někde kolem 650, tak nějak, něco do 700, což si myslím, že je luxusní cena. A já bych vám ho chtěl představit, nebo spíš ukázat, proč jsem si ho koupil. A to je hlavním důvodem, je tato kovová záležitost. Tohleto Včko, nebo tenhle kloup, který v podstatě mě umožňuje, teď to točím. Počkejte, já si tady hodím pytlík, hned si tady udělám pytlíkem bordel, neuletně, potvoro. Já vám chci ukázat, jak vlastně tenhle ten podběrák funguje, tenhle ten rychlokloup, to je úžasná věc, protože je to opravdu pevný, je to všechno kovový. Troufám si říct, že pan Kastl určitě je schopný na to poslat náhradní díly. Navíc prostě ten podběrák není vůbec drahej. A kouzlo je v tom, podívejte, jo, jednou rukou to otevřu, zajistím, jo, prostě všechno jednou rukou dělám. Takovýhle podběráček, síťky jsou samozřejmě náhradní díl, který jde objednat za pár kaček. Tohle teda, tady je dílka ramen 60 cm, je to na takový spíš carp stalking, prostě navláčení sebou, lehoučkej podběrák, docela mě to překvapilo, na to, že to je kovový, ale hliníkový, tak to je pecka, jako je to lehoučký a jde ještě vysouvat, takže ta total dílka je docela slušná. Ještě jsem si objednal jeden pořádnej kaprovej na dlouhý amury. Chci to pořádně otestovat. Moc se mě to líbí. Líbí se mně ta technika prostě, jak to je udělaný. Hlavně to je prosím vás made in Czech, český výrobek, prostě Czech Republic, a tohle to já razím. Proč bych nakupoval zahraniční výrobky, když tady v Čechách máme moc šikovný lidi. V minulých letech jsme byli velmoc v kovovobrábění, v kovovýrobě, a já jsem prostě kovový podběrák chtěl, protože vydrží. A když ho složím, tuhle tu 60 nebo 600, tak když ho složím, tak ho takhle v tomhletom stavu zavěsím normálně za batůžek a letím, jo, a můžu jít. Myslím si, že podběrák super i na loď, na člún, protože máte krátkou i dlouhou rukojeť, prostě je to lehoučký. Myslím si, že s karbonovým asi nezadá. Je to, pro mě tohleto je základ dobrý a prostě vypadá, že něco vydrží, je trvalej. Ještě abych teda vás navedl, kastlpodběráky.cz, a opravdu se mně líbí, je to kus matroše a uvidíme v budoucnu jak ryby, jak ten podběrák vydrží nápor ryb a tahání ryb, ale myslím si, že v tom žádný problém nebude. Tak já jdu teďka počkat na Tomáše, až dorazí s feedrem, a pustíme se do toho. Uvidíme, jestli se nám dneska něco povede, jinak jsem na, jak říkají profi rybáři, na hotspotu. Je tady špičkový místo na kapry, já odsaď mám pěkný, velký kapry, a je to zase ten Rusek, prostě doufám, že nebudu mít zase nějaký problémy nebo propíchaný gumy nebo vypuštěný gumy. Uvidíme. A já se zase přihlásím, až dorazí Tomáš, a ukážeme si něco o feedru. Tak ještě bych vám ukázal, na co dneska budu mít, jak budu mít nastražíno. Takhle to vypadá. Je to Jetfish Biokrap Losos, zkouším teďka masovky. Takže Jetfish Biokrap Losos s plovkou, obyčejná plovka, nějaká ovocná, aby to bylo trošku uvoněný taky ovocem. Ono, já to vždycky taky mixuju takhle, jinak nastražuju to takhle vždycky třetinu bojlísů říznu a třetinu plovky, a takhle to dám proti sobě, sešiju to vlasovým přívěsem, háček mám dobroušený, klasika, to znáte, broček, závěska, poloprůběžná montáž, budu to tam hodit a uvidíme, ale dneska bude v hlavní roli feeder. Tak, já mám nahozíno a teďka budu čekat na Tomáše, až přijede s feedrem. Teďka mi psal, že veme asi lehčí pruty, aby jsme viděli trošku víc záběrů. Dneska by se chtěl věnovat krmení a nástrahám, tak uvidíme, co pro nás má připraveno. Měl by dorazit každou chvíli. Já mám nahozíno takhle bokem, aby měl dost prostoru, abych mu to moc nekazil, ale přesto neodpustil jsem si nenahodit, když už jsem u vody, tak to tam prostě loupnu, mám takový malý krmný místo. Uvidíme, pár kuliček je tam jenom, takže třeba to něco udělá. Jak tady na Ruseku se krmí docela z ostra, je tady asi hodně kulí ve vodě, takže možná to moje krmení střídmí bude dneska ku prospěchu. Tak tu mám záběr, takový typický amuří. Vždycky padák, šňůra je povolená, tak to budu asi sekat. No, mrknu na to, jo. Jak už jsem říkal, na jednom prutu jsem měl tady toho Biokraba Losos od Jetfish. Na něj to vůbec nic nedělá, na druhý prut už jsem měl dva záběry. Takže tohle ruším, tohle to chytat nebudu. A dávám to záčku dolů a je tam něco jiného. Tomáš dorazil, ukážeme si něco z toho feedru. Čau, ahoj. Čauec. Rozloží si sestavičku a půjdeme na to. Záběr jsem opět nestihl natočit. Klasika. Jen přijdeš, už to taháš. No, já chvilku jsem odpočíval ještě. No, ten feeder je rychlej, no. Aj pryč. Tak baj. To je padák. To je úplně povolený, viď? Jo, teď to došplnuješ, jo? Jo. Je. Něco malého. Ale ryba. Tak hned takhle ze začátku začala šlapat ta jemnější varianta. Dobrý. Prvý podběrák. Nejlepší je mít v ksichtě přímo sluníčko, pak nevidíš vůbec nic. máme ji. Tak první kapřík, no. Ne, dám ji tady jenom. Může. Ty pohláď, musíme jít zpátky, jo? Na stranu. Takže teď tady chytáme na 12 mm kuličky. Je tam trochu chili a trochu rybího krmení v tom. Je to klasická 12 mm kulička. Nějak se s tím nepářu, je to prostě čistě barva, kterou to má. A v krmení máme 2 mm peletky, které jsou předem namočený jenom čistě ve vodě a slitý, pěkně změknou. A zelený krmení na rybí bázi. Jenom tak jako jemný, o tom si ta pak řekneme ještě něco. Mm-hmm. Čau Tome. Ahoj, zdravím vás. Co pro nás máš dneska? Tak minule jsme si říkali, že si ukážeme ještě něco víc, tak dneska si ukážeme nějaký mixy, které se dají použít do krmítka, plus nějaký peletky, co se do toho dají zamíchat, nebo i peletky solo, a ukážeme si nějaký nástrahy, co se dají použít na ten method feeder. Začneme asi těma mixama. Ve výsledku můžete použít, dá se říct, jakýkoliv krmení, co si koupíte v rybářských potřebách nebo co si namícháte, a o tom míchání si řekneme někdy jindy. Teď tady máme takový základní typy, většinou je to všechno ty metod mixy na bázi jemného krmení, což tady můžeme vidět, že to všechno je najemno. Samozřejmě dají se použít i hrubší, tenhle třeba máme nějaký zbytky oříšků a takové věci. Tenhle třeba jsou ještě vidět nějaký, že peletky tam jsou rozmíchané v tom nebo rozmixované. Je to většinou to samé složení, jako mají všechny ostatní feederové krmení, které se dají použít. Můžete používat i klasické feederové krmení do toho metod krmítka. Záleží na jaký vodě chytáte, jestli chytáte na hloubce nebo jestli chytáte na mělčině. Spousta těch krmení se dělá jemných, dělá se na mělkou vodu, protože jak všichni dobře víme, nebo to už jsme si řekli, ten method feeder je z Anglie, kde ty vody nejsou tak hluboký. Takže nepotřebují žádný krmení, který vydrží 8-10 metrovou cestu na to dno. Ale i u nás se dají sehnat krmení, které jsou hodně lepivý, které vydrží tu cestu na to dno, což jsou třeba tadyhle ty mixy. Jo, tady to je hodně lepivý krmení, až tadyhle to vypadá, že je hodně jemný, tak je taky hodně lepivý krmení. Tadyhle to černý, to už je míchaný, bych řekl, trošku i s pískem, to je hodně jemný. To fakt vydrží cestu tak maximálně metr a půl do hloubky a už to z toho krmítka samovolně vypadává. My jsme si teda nevzali žádný akvárko, aby jsme si ukázali, jak se to rozpouští. Já nejsem žádný příznivec nějakých akvárek, aby jsme si ukazovali na tom, jak se to rozpouští nebo jak to vypadává z toho krmítka, jak to zlíná. Důležitý je, což já teda považuji za hodně důležitý, to krmení si namočit, nechat ho nějakou dobu odstát, případně ještě trošku domočit vodou nebo trošku domíchat ještě toho krmení podle toho, jak jsme si jistí, jestli to krmení není utopený nebo jestli není moc suchý. A hlavně teda já každý krmení proseju sítem. Ono se nám navzdušní, to máte jako s moukou, když pečete, tak ji taky musíte prohnat sítem. To těsto je pak nadejchanější, to samé je to u toho krmení, že to je všechno nadejchanější. Důležitá věc u tady těch mixů je to krmení neutopit. Jo. V případě, že ho utopíte, což se stát může, mně se to taky několikrát stalo, a budete se ho snažit použít, tak z toho uděláte takový těsto, že to prostě budete tahat v tom krmítku zpátky. Jo? Prostě vám to z toho krmítka nevypadne. Pak ta ryba samozřejmě si tu nástrahu určitě taky najde, ale nemá to ten správný efekt, který by to na tom dně mělo mít. Jo. Máme tady, jak jsme si řekli, na ty hloubky různý. My třeba dneska tady jsme na jednom písáku, který je z jedné části celkem hluboký, z druhé části je celkem mělký. My sedíme přesně na prostředku, takže jsme na nějakých 3-4 metrech. Takže já jsem to krmení použil zrovna tadyhle to podobný tomu zelenému, to jsem si teda už nevzal, pač mi došlo, zásoby došly, musím něco dokoupit. Ale je to na způsob tohohle zeleného krmení, co tam používáme, s troškou tadyhle z toho mixu žlutýho. Je to hrubší krmení, je to lepivý krmení, já ho mám naředěný ještě trošku peletkama, to si taky ukážeme za chvilku. To krmení vydrží tu cestu na to dno. Tady třeba můžeme vidět krmení, co používám dneska. Je to na bázi zeleného rybího krmení s peletkama, klasickýma pstružíma 2 mm. Vidíte, že to je celkem vzdušný takhle na prohráb, ale přitom jako v okamžiku, kdy to prostě zmáčknu, jo, tak to prostě tak to drží. Je to pohromadě, vydrží to pěkně tu cestu na to dno. A ty peletky, ty se nějak předmáčíš? Nebo... Tak, to si ukážeme za chvilku, ty peletky. Ve výsledku všechny peletky můžeme předmáčet. Samozřejmě můžeme do toho mixu použít i peletky nenamočený, ale tam nezaručuju tu lepivost na nějakou hlubší, vodu. Jo. Je lepší ty peletky předmáčet. Peletek máme spousty druhů, nebo respektive je spousty prodejců, ale hrozně málo výrobců třeba v České republice. Jo. Tady to funguje na principu přebalu, všechno z 90%. Je tady pár firm, které si nechávají peletky dělat, ale jinak je to všechno prostě přebal. Jo. U nás nejoblíbenější peletky, asi co se používají, jsou klasický na výkrm pstruhů. Je to od mikropeletek 2 mm, 3, 4,5 mm až po 6. Větší já do krmítka nedoporučuju, nebo samozřejmě dá se to, ale z mýho pohledu je to pak už jako zbytečný. Těch 6 mm je fakt strop. Na léto vynikající návnada do toho krmítka ty peletky. Oni se pěkně rozpouštějí, jsou plný voleje, takže to zanechává nějakou pachovou stopu. Já mám třeba takhle ty předmočený. Každý peletky se chovají jinak po tom, co je namočíte. Jo. Máte peletky, prostě, které v té vodě musíte nechat ležet 2 minuty, 5 minut. Některý stačí prostě fakt jenom zalejt vodou na 30 vteřin, slejt a nechat odstát. Typ struží, u těch stružích je taková pomůcka, že co milimetr, to minuta. Já se s tím nestotožňuju, protože tady ty 2 mm peletky, co já mám tady v tom krmení, tak ty já máčím 3 až 4 minuty, sleju a držej tvar, nelepí se dohromady a prostě pěkně se rozmáčknou. Vidíte, že se ani se prostě jako nějak nelepějí, není to žádná pasta z toho, žádný těsto, jsou prostě pěkný, jo, hezky držej. Jinak já jsem rád, že jsi to řekl o tom přebalování, nejsem aspoň jedinej. Za to mě spousta lidí hejtovalo. Jsme taková přebalovací velmoc z Číny. Obalový materiály tady umíme velice dobře. Jo, to nám jde. A tyhle ty krmení, jakoby ještě mě, prosím tě řekni, já k feederu jsem se nikdy nedostal. Řekni mě, jak se to krmení pro feedera, pro method feeder liší třeba od plavačkového krmení. Tam vlastně tu kouli chci taky dostat na dno. Takže jakoby je to srovnatelný, dá se použít podobná směs, nebo jak to s tímhletím je? V čem je to krmení speciální oproti třeba plavačkovému? Tak oproti plavačkovému tam si myslím, že se to nějak dramaticky nebude lišit. Jo? Já nejsem žádný odborník na plavačku, já jsem to viděl 2krát naživo, kolega ji chytal, viděl jsem to jednou pořádně. To krmení je hodně výrazný, to metod krmení je taky hodně výrazný. Jo? Jelikož tam těch koulí neházíme tolik, potřebujeme mít tu návnadu takovou, aby to tu rybu přilákalo co nejdřív k tomu krmnému místu. Pak je otázka toho, jestli krmit nebo nekrmit u method feederu. Jo? U plavačky tam jedete na přesnost. Jo? Tam víte, že si musíte zakrmit třeba na 12 metrech a tam to prostě tím košíčkem na těch 12 metrů to tam sypete pod tlakem. Já nejsem zastánce krmení u metod feederu, já to mám prostě tak jako vyhledávací taktiku. Já mám záběr, pardon. Tak utíkej. Tak Kuba je právě zasek místního mohikána. A mohikán to asi nebude, ale každá ryba je pěkná. Na mohikána nemáme velký podběr. Nepořídil jsi si rameno 90x90 s hloubkou 1,40 m? Řekni nám pocity, Kubo, jaký máš takhle, když taháš rybu. Cítím ve vzduchu zvláštní napětí. Myslím si, že to může jít tam. A podběrák je dobrý. Podběrák je v pohotovosti za rohem. Táhneme nějakou cizí montáž. Čoče, není to tvůj? To budeš určitě tahnout mě. Tak to je skvělý. Trpaslíček je tam. Jasný, bez 60 cm metr. Před tím záběrem, pardon, před tím záběrem říkal, že nejsi zastáncem krmení nějakých krmných kampaní, asi myslel jsi mimo košíček. Tak, přesně. Já si tak jenom prostě přijdu k vodě, samozřejmě všechny tady ty krmení, které jsme si tady dneska ukázali, tak si můžete úplně s přehledem připravit u vody, jo. Přijdete, hodíte do misky, namočíte, necháte odpočívat, připravíte si zatím věci, co a jak okolo a pak můžete vyrazit nakrmit si rybičky a něco si vytáhnout, no. Mně se strašně líbí, že to krmení jako k té vodě tahneš v podstatě to, co by se ti vešlo do batušku, do ledvinky, ani možná to ne, takový menší svačinový boxík, jako. Takhle, no, toho namíchanýho trochu, no. To máš na jeden prut. Tak, to mám na druhý. A ten to zelený na druhý prut. Víc toho netahám. A ty z toho... Ani to nespotřebuješ za tu dobu. Ne, vždycky to tak přinesu domů, nenápadně to strčím do mrazáku. Pak za to dostanu samozřejmě na ráno, ale když to mám plný, tak to mám tak na 2 vycházky, no, tak po těch 6 hodinách úplně v pohodě. To je dobrý, no, to se mně líbí. Do toho by se mě nevešly kuličky na denní chytání, no i když teď už možná, jo. Tak nástrah těch já nosím víc, jo, ale to, mě to taky potom už samotného mate, protože už nevím, co tam mám jako narvat, to si ukážeme za chvilku, na co všechno se dá chytat. Ale u tady toho krmení prostě přijdete, namícháte, ani nemusíte prohánět přes síto, já to teda radši dělám, je to vzdušnější, ale prostě můžete to tam píchnout a hodit, no. To do 20 minut to máte připravený. Peletky, jak který, jo, některé úvody si můžete taky připravit, že jsou do těch 20-40 i hodiny jako připravený k tomu lovu. Peletky, dle mýho názoru je lepší prostě si udělat doma, připravit, jo. Dají se samozřejmě zalévat různýma bookstrama, stejně jak je to u kaprařiny, ale o tom si řekneme zase jindy, teď si ukážeme ještě pár těch peletek a je to pěkně barevný, voní to, každá ta návnada, tadyhle voní jinak, je to zajímavý, no, tady to je rybina, tady to je takový přírodní, tohle je spíš jako do ovoce, červený do chili, žlutý klasika, takový kukuřičný, no. Dobře, díky, tak mrkneme na ty peletky potom. Jenom pár druhů, já jich víc jako nechytám, akorát teda ještě chytám takhle od těch černých, ty 3 mm a 4,5 mm, ty ještě dávám do krmítka, ale ty jsem tady v Hradci nesehnal, budu muset zavolat kamarádovi. Takže prostě máme tady mikropeletky, že jo, takhle 2 druhy. Tady to jsou třeba halibutí s jahodou, tohle je taková jako přírodní rybí báze. Tady to už jsou peletky trošku jiný, to už je spíš taková jako lisovaná věc. tyhle ty peletky se hrozně, ať jsou jako veliký, tak se musí hrozně krátce máčet, jinak je z toho bahno okamžitě. Jo? Tadyhle ty jahodový, ty jsou od polského výrobce, který si to vyrábí sám, překvapivě. Bardzo dobré. A ty třeba jsou potřeba namočit jako 10-15 vteřin slejt přes síto a nechat prostě rozprostřít na volnou plochu a nechat pěkně změknout, pak jsou vynikající. Tohle to jsou peletky, které hodně sajou vodu, dokonce i na pytlíku, když si je koupíte, tak je napsáno v jakém poměru, kolik vody a kolik čeho, takže ty opravdu, když uděláte podle toho návodu, tak nemůžete to pokazit. Tadyhle to jsou ty peletky, u kterých se říká, že co milimetr to minuta. Já se s tím nestotožňuji, jak jsem říkal, tadyhle ty malý já máčím 3-4 minutky a ukázali jsme si, že jsou naprosto bezvadný. Takže když si vezmu ty 3 mm, anebo chytám ty 4,5 mm, který teda já osobně používám do krmítka samostatně, bez jakéhokoliv metod mixu nebo jiného takhle z toho sypkého přípravku, tak ty já máčím až 10 minut. Samozřejmě si to můžeme urychlit tím, že do toho dáme vlažnou vodu, nebo dokonce i teplou vodu někdo používá do toho, pak se to samozřejmě nasákává rychlejc, ale když to zalejete teplou vodou, tak se na povrchu udělá takovej šlem a když je slejváte, tak se vám normálně už ty peletky smejvají, jo? Takže tady z těch 2 milimetrových máte na konci milimetrový mrňavý potvory, který se tak jako divně lepějí. Dá se to samozřejmě chytat samostatně, dá se to samozřejmě chytat v mixu. Já přes léto takhle, co mám doporučení od kluků z Maďarska, tak to míchají 4:1, v zimě se to míchá 1:4. Jak to myslíš samostatně? Jakože bez toho metod mixu? Tak, bez toho metod mixu normálně čistě do krmítka je natlačím. Ta nasátá peleta jakoby se slepí na tom krmítku. Tak, oni jsou dobře lepiví, držejí u sebe. Pak jsou ještě druhy peletek, který se máčej a nasákávají, říká, já nevím přesně, jak se tomu říká, ale je to jako pod tlakem, vákuum, že se to dá do takové mističky, zaleje se to vodou, vyčerpá se z toho pumpičkou vzduch a oni vlastně tím jak se tam ztrácí ten vzduch a jde to vlastně pryč, tak ta peleta to pak nasákává do sebe tu vodu. A jsou to vlastně připravené peletky v tom váku. I takhle ty peletky v tom váku se dají připravit čistě takhle s tou formou toho zalití. Ale jinak, co je připravíte v tom váku, tak jsou třeba chytání do nějakých 5-6 minut připravený. Jo. Jinak, jak jsem říkal, míchá se to v poměru 4:1, to znamená 4 díly těch peletek a jeden díl jakýhokoliv mixu. Já v tom nedělám rozdíl, jestli chytám rybí peletku a k tomu dám ovoce nebo něco takového. Já prostě si to namíchám, co se mi zrovna líbí, nebo co si myslím, že by mohlo fungovat a jdu s tím k vodě a tam se prostě ukáže, jestli to byla dobrá volba nebo špatná volba. Jde o to, aby to prostě pěkně vonělo. To si myslím, že je základ toho úspěchu v té vodě. No. Tak každá voda je jiná a ta zkušenost potom rozhoduje prostě, jak víš, co fungovalo, nefungovalo, i když letos mě teda fungují úplně jiné kuličky než loni. Změnilo se to, ta situace, ty ryby berou úplně na jiné věci, než brali loňskou sezónu, což je dost zajímavý. S tím mám naprosto stejnou zkušenost. Jo. Já už to takhle sleduju poslední 4 roky nebo 5 let, co chytám ten method feeder, tak jeden rok mě fungovala oranžová barva v jakýmkoliv velikosti, v jakýmkoliv tvaru, druhý rok mě fungovala růžová, další rok mě fungovala světle zelená. Je to zajímavý, no. Třeba loni tady kousek od nás je takový jeden malý rybníček a tam prostě mě loni fungovala zelená, ale to jsem tam byl jednou a na zelenou jsem nevytáhl ani rybu. Přitom mix byl stejný, krmítko bylo stejný, všechno bylo stejné, ale ta ryba prostě na to nereagovala. Chce to zkoušet prostě. Chce to zkoušet určitě. Není žádný recept ani dogma, že je léto a bude to brát na smradlavý věci. Nebo je zima, chce to sladší věci, nebo slaný věci dokonce. Jo. Třeba na zimu se doporučuje krmení solid, já mám opačnou zkušenost, já na zimu hodně sladím. Sladit? No. Já celkově sladím i sám, jako, takže já si myslím, že to může chutnat těm rybám. Tak ono se kolem toho nakecá, masový příchutě v létě, já jsem tady měl dneska masovku a vůbec nic to neudělalo, naproti tomu ovocná příchuť jezdila. To solení, taky velký ryby, naslaný nástrahy, nevím, největší ryby mám prostě na skopex a na ananas, takže ono to je spousta keců okolo a přitom je to o každý vodě, na každý vodě to je úplně jiný. Je to fakt, je to fakt různý, no. Každému prostě funguje něco jiného. No. Můžete si sednout dva rybáři vedle sebe se stejným krmením, můžete ty nástrahy házet pomalu do stejného místa, on zachytá, vy se tam prostě budete koukat a budete mu podebírat ryby, jo. Jasný. Pak zkusíte změnit jenom vzdálenost, nebo změníte poměr peletek v krmítku a může to být úplně naopak, jo. Je to fakt ta rybařina je, není to o tom, co kdo řekne nebo napíše. To samé, co říkám já tady do toho videa, tak to jsou prostě moje zkušenosti. Nikomu to jako nevnucuju, ale myslím si, že někomu to může pomoct. Jo. Někdo řekne, že to jsou blbosti, druhý vám řekne, že to zkusil a fungovalo to. Jo. Je to prostě všechno různý. Ale ukazujeme si takové ty základní věci, které fungují, které jsou prostě použitelné, a když si to takhle uděláte, tak jak to dělám já, tak si prostě tu rybu chytnete, zachytáte si. Jo. Není to prostě takový, že přijdete k vodě a budete tam koukat. Jo. Jsou to věci, které jsou vyzkoušené a fungují. Tak jo, díky moc. Za málo. Zajímavá zkušenost. Nějakou rybu jsme na to viděli, takže Tomáš asi fakt nekecá. Peletky, s tím jsem se ještě moc v praxi nesetkal. Tak jo, díky moc. Za málo. A u dalšího dílu se uvidíme. Jo, uvidíme se, ahoj. Ale podívejte, spodní pisk, cejn. Tohle je opravdu bizár. Odcucávali tak dlouho, až ji dostal, no, do spodního pisku aspoň, ukázkově. Tak a teď jsem vytáhl igelitový pytlík ze dna. Takový můj poslední úlovek před balením. Podívejte, jak je obrostlej slávkama. Nebo škeblema, nebo... Já myslím, že to jsou slávky. Podívejte, jak se rychle spojí s odpadkama, zajímavý. Takže to je můj poslední úlovek. No tak na závěr přišel takovýhle trpajzlíček. Mrkneme na něj. Černá ryba. Malá ryba, taky ryba. Hezkej, tak kolem 40 cm, potěší. Ono to s tím sluníčkem je takový tmavší, no. Tmavý ploutve, pěkný. Takže mám zbaleno, tímhletím se s váma chci rozloučit a poprosit, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, dejte odběr, sdílejte. Věřím tomu, že ve feedru budeme pokračovat. Tohle bylo něco málo z toho krmení, z toho, co je na té kupičce v krmítku. A uvidíme se u dalšího videa. Petru vzdar, zdraví vás Kubák a mějte se hezky.